Mezinárodní veletrh obrané a bezpečnostní techniky IDET je jednou z velmi významných světových přehlídek obranných technologií. Slavnostní zahájení proběhlo za účasti prezidenta České republiky Miloše Zemana, ministra obrany Martina Stropnického a dalších vzácných hostů, včetně 15 zahraničních delegací. Všichni zúčastnění zdůrazňovali zhoršující se bezpečnostní situaci, která vyžaduje nutnost investic do kvalitní a moderní techniky. 390 vystavovatelů ze 30 zemí představilo své produkty více než 26 tisícům odborníků z celého světa, kteří veletrh během 3 dnů navštívili. Tradičním účastníkem veletrhu IDET je akciová společnost ERA, která je tvůrcem a výrobcem unikátního pasivního sledovacího systému VIERA. Systémy společnosti ERA fungují ve více než 60 zemích všech 5 kontinentů. Její nejnovější produkty bylo možné vidět nejen na venkovním stánku, ale také v hale P na expozici Omnipolu. Společnost navazuje na tradici vývoje a výzkumu a výroby samozřejmě pasivních sledovacích systémů v Pardubicích. Vyrábíme pasivní sledovací systémy pro vojenské a pro civilní použití. Ten nejznámější systém se jmenuje VIERA a využívá se hlavně pro identifikaci a lokalizaci různých typů cílů. Není to v žádném případě radar, protože radar z fyzikálního principu představuje úplně jiné zařízení. To jsou skutečně pasivní sledovací systémy, které využívají chytré matematiky k tomu, aby lokalizovali cíle, které se nalézají v prostoru průzkumu. Ten systém přijímá signály, je pouze pasivní, nic nevysílá a na základě jakýchsi časových rozdílů je schopný spočítat polohy těchto letounů, případně námořních cílů nebo pozemních prostředků. Jedná se o produkt VIERA. Je to pasivní sledovací systém, který se v Čechách vyvíjí už zhruba od roku 1963, takže máme velmi dlouhou historii vývoje pasivních systémů. Začalo to systémy, které se jmenovaly Ramona, Tamara, a pak následovaly systémy VIERA, které jsou vyvíjeny naší společností, to znamená firmou ERA. Funguje, jak už jsem říkal, na časově-hyperbolickém principu, to znamená, využíváme rozložení přijímacích stanic v terénu, které jsou od sebe vzdálené zhruba 10 až 20 km, a na základě výpočtu zpoždění příchodu signálu na jednotlivé stanice vypočítáváme 3D polohu cílů v reálném čase. To, co je klíčové v tomto typu systému, jsou algoritmy, čili je to hodně založené na matematice, statistice, pravděpodobnostech, a v tom je i tento systém velmi unikátní. A to, co pomáhá tomuto systému, je samozřejmě pokrok v technologiích obecně. Naše společnost patří do německé skupiny Salzgitter. Naším hlavním produktem ve vojenské oblasti jsou mobilní vysílací stožáry, které vyvíjíme a vyrábíme již od roku 1974. Tyto stožáry dosahují výšky až 40 metrů a nemusí se dále kotvit. Jsou pevné a mobilní. Společnost ERA známe řadu let. Zájemná spolupráce nás opravdu mnoho naučila. Dozvěděli jsme se více o produktu VIERA, který ERA vytvořila a nyní připravila jeho novou generaci. Společně jsme vyvinuli mobilní vysílací stožár, na němž je tento unikátní sledovací systém nainstalován. Celé zařízení se dá složit do kontejneru o 20 stopách, který umožňuje rychlou a bezpečnou přepravu všemi prostředky, včetně letadel, kamkoliv na světě. Je pro nás velkou poctou tu být. Máme štěstí, že spolupracujeme s takovým partnerem, jako je ERA. Gratulujeme akciové společnosti ERA ke skvělé prezentaci na mezinárodním veletrhu IDET a přejeme hodně úspěchů.